Parlamentní listy uvedly 26. října 2024 komentář Petra Žantovského. Zvláštní změna v týmu Petra Pavla. Dorazil muž z ČT. Proč? Existuje víc verzí. Týden v médiích. Ukončení sporu mezi Andrejem Babišem a Slovenským ministerstvem vnitra přimělo vojenského historika Prokopa Tomka k pronesení zásadní věty, která prolamuje presumpci neviny. To jsme naprosto na konci s demokracií, říká pro parlamentní listy.cz Petr Žantovský v přehledu mediálních zajímavostí. Žasné i nad přemnožením tiskových mluvčích u prezidenta. Měl by je nahradit velmi zdatným a konec konců od něj pocházejícím organizátorem veřejné komunikace plukovníkem Foltínem. To by byl mluvčí pro Petra Pavla jako dělaný. Dodává mediální analytik. Událostí tohoto týdne, a to nejenom v mediálním, ale i v politickém slova smyslu, je zcela jistě skutečnost, že došlo k ukončení sporu mezi Andrejem Babišem a Slovenským ministerstvem vnitra. To bylo zástupným stanovištěm za Ústav paměti národa, který původně Andrej Babiš žaloval pro nepravdivost jeho tvrzení o své spolupráci s komunistickou státní bezpečností. Z mediálního hlediska to je velký bizár, neboť naše média jako by to odmítla vzít na vědomí. Mainstream dál pracuje s jakými si údajnými informacemi z Ústavu paměti národa. Přitom smír byl nepochybně vyvolán důkazním nedostatkem na žalované straně, tedy nejprve Ústavu a poté Ministerstva vnitra, na které role žalovaného přešla. Tato skutečnost vykazuje, že Babiš zkrátka a jednoduše se nerovná onen slavný Bureš. Ovšem naše média to celkem ignorují, uvádí pro parlamentní listy CZ Petr Žantovský. Nejvíce ho v tomto smyslu rozezlil a velmi udivil historik z vojenského historického ústavu v Praze Prokop Tomek. Tenhle člověk se dopustil zvláštní věty v článku na seznam zprávách. Odcituji ji. V tomto případě není důvod na té interpretaci cokoliv měnit, protože k žádnému důkazu o opaku nedošlo. Pozor! To je velmi zásadní věta, která prolamuje slavnou klasickou právní reguli o presumpci neviny. Tomek říká, že Babiže je prostě bureš, jednoduše řečeno, protože nedokázal, že není. Ale nikdo mu nedokázal, že je. Tomek sám používá slovo interpretace, což samo o sobě je velice ošidné a zrádné slovo, které můžete použít pro jakoukoliv interpretaci. To můžete interpretovat třeba holokaust jako boj dvou etnik. Ale bože, to nebyl boj dvou etnik, to byla genocida jednoho etnika druhým etnikem. Za tuto interpretaci, takzvanou osvětímskou lež, může být člověk i odsouzen, připomíná mediální analytik. Dokaž, že nejsi. To do demokratické společnosti nepatří. Podle něj jsme naprosto na konci s demokracií, pokud vojenský historik Prokop Tomek volá potom, aby byla prolomena presumpce neviny a aby důkazní břemeno leželo na Babišovi, aby dokázal, že nebyl spolupracovníkem státní bezpečnosti. Ono to už má svoji tradici. Ta retroaktivita a přenos důkazního břemena Pronikli už do tzv. antidiskriminačního zákona, který svého času prosadila známá kazašská psychiatrině Jamila Stehlíková v roli ministrině. Z toho záko zákona vyplynula povinnost žalovaného dokázat, že se ničeho nedopustil. Uvedu konkrétní příklad. Přijde romský občan do nějaké firmy a žádá práci. Majitel té firmy mu řekne, že pro člověka jeho kvalifikace žádnou práci nemají. On vychodil základní devítiletou školu, ale firma poptává ajťáky, inženýry, tak ať se nezlobí a zkusí to jinde. Líčí Petr Žantovský možnou situaci. Načež ovšem milý Rom navštíví policii, podá trestní oznámení, protože to nic nestojí a policie začne konat. A ve finále, tedy pokud je pan Rom dostatečně důsledný, a na svoji stranu si přitáhne média, tak vyrobí z toho daného podnikatele diskriminátora, který musí dokázat, že Roma nediskriminoval, když mu nedal zaměstnání a musí přistoupit na princip presumpce viny. Tedy předpokládáme, že jsi vinen. Dokáž, že nejsi. To je něco, co do normální demokratické společnosti nepatří. A už vůbec tedy ne z úst člověka, který by měl požívat, jakožto historik, společenskou autoritu. To, že politici reagují na konec Babišova sporu tak, jak reagují, počínaje premiérem a pokračuje dalšími exponenty. Člověka nepřekvapí, protože to plyne z jejich dosavadní rétoriky. Za celé tři roky, co je naše slavná vláda u moci, všechny své neúspěchy a že jejich odní hojnost byla, zdůvodňuje tím, že za to může Babiš, poukazuje mediální odborník. Jinak by si koalice vykopala hrobeček pro volební agitace. Kdyby teď náhodou připustili, že za to Babiš nemůže, nebo že na něj už nelze kydat hnůj, tak snadno, protože je na světě verdikt, který to obvinění spochybnil od základu, tak to by si vykopali sami hrobeček pro své příští volební agitace. Takže to samozřejmě nepřipustí. Nebude se o tom psát. O čem se nepíše, jako by nebylo. Nastane cenzura mlčením a Babiš se bude nadále nazývat Burešem. Konec konců tohle křivé obvinění stálo Babiše mnoho bodů i v prezidentských volbách. Místo normálního pracovníka PZO, který vyvážel naše zboží do zahraničí a staral se o naplňování státní kasy, byl zvolen špion, komunistický rozvědčík, vycvičený pro boj s imperialismem. To je úplné popření celého polistopadového vývoje. Vnímejme prosím všechna mediální vyjádření na téma Babiš pod tímto zrcadlem, protože to jediné nevykazuje stopy pokřivení. A tím pádem nedeformuje skutečnost takovou, jaká je. Zdůrazňuje Petr Žantovský Druhá glosa je ze zahraničí, ale může se velmi brzy týkat i nás. Jde o vstup moderních technologií, konkrétně tzv. umělé inteligence, do mediálního prostoru. Už jsme si navykli, že podcasty a články na serverech různých našich médií načítá umělý hlas vytvořený AI. Nicméně ten původní text byl ještě stále vytvořen opravdovým novinářem a ten je pod tím podepsán. Jde jen o takovou úlitbu, módě podcastů, případně šetření na hlasu skutečného člověka. Posluchače to v celku nemusí trápit a může mu to být jedno. Nicméně v Krakově v polské rozhlasové stanici OF Radio Krakov došlo k neobvyklé situaci, když byli živí moderátoři nahrazení komplet umělou inteligenci. Tři neexistující moderátoři Kuba, Emmy a Alex komentují nějaké záležitosti. Spíše lifestyleové nebo kulturně společenské. Protože to rádio je dosud zaměřeno, jak píší v médiích, na nezávislou kulturu, vysvětluje mediální analytik. Může to vést k velmi silné a špatně rozeznatelné manipulaci. Provalilo se to po odvysílání rozhovoru týkajícího se současné literatury s básnířkou a nositelkou Nobelovy ceny za literaturu Vyslavou Šimborskou, která ovšem zemřela před více než 12 lety. To je trapnější než projekce nežijících umělců, třeba Michaela Jacksona, a vytváření umělých koncertů, nebo projekce Václava Havla, svého času na 17. listopadu na Václavském náměstí. Mně to přijde značně morbidní, ale když to ta technologie umožňuje, tak se vždy najde někdo, kdo to využije. V daném případě. Nepochybně i s ekonomickým záměrem a efektem. Je v tom značné riziko dané tím, že umělou inteligenci sice programují skuteční lidé, ale ona má značné možnosti vlastní kreativity. Když může někdo oživit na jevišti Michaela Jacksona nebo Václava Havla, tak se může vytvářet absolutně virtuální realita. Můžou se dělat rozhovory s kdekým nebo vydávat vyjádření lidí. Kteří už jsou dávno za modrým obzorem, říká pro parlamentní listy Čakka Petr Žantovský.